Nějaký, možná scammer, mi dal teďkon trade a teďkon mi řekl, že když mu dám 3 dobrý pety, tak prej je vylepší. A my si ho teďkon otestujeme. Jo, dám tam pety, který moc nepotřebuju, jako nebudu lhát. 3 dobrý pety, ok? Teď si to otestujeme. Tak. A je. Máme je pryč? Možná, že jo, možná, že ne. Možná to cancelnul, možná ne. Možná jsem to tradenul, možná taky ne. Hej, a kde je? Kam chodí? Hej, se užívá. No nic. Já mu napíšu, že je scammer, protože to vím. Kámo, scammerský. Kámo, vidíte ho? Vidíte toho scammera? Vidíte ho? Nebudu ho nahlašovat prostě. Neví se, tohle scammer, ale totál vypadá jak scammer. Jak má dobrý pety ještě, no, tak to mi jak vysvětlí. Amar 87, pozor na něj, hoši. Takže you don't give me pets, I am don't make in better. You don't give me the pets. You scammer. You are scammer, kámo. On prostě nedochází, že prostě mě chtěl skemnout to 3 milionový pety, jako. Děláš srandu, ne? You are scammer. No, you are stupid. Ne, asi, kámo. On tady skemuje lidi. A tady on prostě... On tady skemuje lidi a z toho má takhle dobrý pety. Vidíte na něj? Vidíte ho? Má 700 milionů, 800. Kdyby... Já mu to napíšu, kámo. Ale napíšu... Kdyby někdo... No... Tvoje... Babu jako... Líbilo se by ti to? Kámo, teďkon bych ho zetřel, kdybych prostě řekl toto, kdyby to nezacenzurovalo prostě. Já mu, kámo, scammer, total, scammer. Kámo, ještě, že prostě, no you are stupid. To musí být nějaký kiddo, který nadává, ještě scamuje zároveň, prostě. Já mu taky nadávám trošku, ale ne dost stupid, jako. Takže, jako tady vidíte, scamera v přímém přenosu. Vidíte, jaký má dobrý pety, jenom z toho, že je scamnul. Vidíte? Vidíte ho? No nic, ještě jednou, jmenuje se Amar 87, pozor. Tak, a to bude konec. Scammerský. Podívej se na něj. You are stupid. No to nebudu číst. Which your mom. Ty vogo. No tak ten je prostě jako... Ty vogo, no tak...
Měj se dobře bez svýho účtu, jako měj se dobře. Měj jako Swearning, takže jako měj se dobře ze svýho účtu. Ještě tady pošlu screenshot. Hej, bro, ne. Já vím, že mi zbývá 5%. Tak, people. A dobré, on to lívo, protože se mě bál, protože ví, že skemuje, protože ví, že nadává. Amar 87, vidíte, you are idiot. Mám, ty vogo. No tak toto, kdyby jako viděl, kdyby někdo nadával takhle jako do někoho, jako líbilo by se ti to, kdyby jako já nadával do jako jeho mámy, jako že je úplně blbá, hnusná, jako. A on mi tady nadává prostě you are stupid. Jo, mám. No tak jako prostě nesnáším ho, prostě Amar, pozor na něj, prostě nebudu to říkat. Prostě pozor. Nadává tady a naštěstí už má ban. Myslím, že už tady není a dostane ban. Nebojte, už jsem ho bannul, takže jako nadává do mámy, nadává do mě. Takže jako... Takže pozor a jako nezahrávajte se, i když jako někdo chce řekne, že budeš mít, i když mi pošleš nějaký 3 pety, tak že ti je udělá lepší, tak jako nevěřte mu, je to scammer, radši ho nahlašte, jako. A jako takovýmhle stylem, jako kdyby někdo pomáhal noobům, tak já bych se jako, já úplně nevím vůbec. Toto prostě nechápu. Hele lidi, zatím čau a toto si od něj zapamatuju. Toto si vyscreenshotuju a zatím čau.